tank mi leje, ten už jí nelíbá. A kdo jde od ní, ten už se nevrátí. Jednou zavolá, možná ho uchvátí. Když jsme se s ústavem v posledních týdnech a měsících připravovali na to jubileum a na dnešní setkání, vyvstávala mi na mysli otázka, co by ti zakladatelé Ústavu pro českou literaturu, celá ta velká plejáda české filologie 30. a 40. let 20. století, všichni ti mukařovští, Rybové, Vašicové, Pražákové, co by říkali na náš ústav dnes. A tak jsme pojali toto setkání mimo jiné tak, abychom se i jim představili z hlediska 70 let, která plynula a toho, kým jsme a kým je Ústav pro českou literaturu dnes, abychom se představili také všem našim partnerům, přátelům, spolupracovníkům, reprezentantům kulturních, paměťových, akademických institucí, kteří s námi spolupracují na tom, co ústav dnes dělá a kým je. Založení Ústavu pro českou literaturu tedy bylo velmi logické a v podstatě sjednotilo badatelské úsilí a bibliografii, která probíhala už v České akademii věd a umění během let války. A tato kniha tady je připomínkou toho, co stálo na základech Ústavu pro českou literaturu, který byl založen třemi muži, Mukařovským, Pražákem a Volmanem, kteří každý vedl jeden z odborů ústavu, teorii, historii a komparatistiku. Myslím, že na těchto základech stojí ústav dodnes. Jedním z řady vlastně literárních projektů, které v ústavu momentálně probíhají, je příprava kritického vydání Máchova Máje. Jde vlastně o kombinaci knižního a elektronického vydání. Bude vlastně v té elektronické edici zpřístupněn kritický aparát. Budou tam vlastně obrazově zpřístupněny veškeré textové prameny Máchova Máje, bude tam revidovaný vlastně soupis všech vydání Máchova Máje, který dosud vyšel více než 300krát a mimo to existuje několik desítek překladů do nejrůznějších cizích jazyků, včetně několika asijských například. Ten výzkum spočívá především ve zcela novém a pokud možno důkladném prověření všech existujících pramenů. Probíhají zároveň archivní výzkumy, dohledáváme další možné střípky informací o Máchovi a jeho máji, které mohly uniknout starším badatelům. A vlastně jednou z nejdůležitějších otázek pro nás je rozklíčování charakteru nebo pozice jediného dochovaného rukopisu Máchova Máje, vlastně jeho relevance pro vydání. Pan doktor Pavel Kořínek se schovává za bílou figurínou, kterou když otočí, tak v ní poznáte hrdinu, bych řekl, četby spůd svých domků, svých rodičů a prarodičů. Je to psík Punťa, hrdina dětské kultury české 30. a 40. let 20. století, jedna z nejúspěšnějších ikon české populární kultury, doby, kdy byl založen náš ústav.
Ve stejném roce, kdy byl založen ústav, v roce 1947, vyšel v dětské příloze jednoho českého deníku jedním žákem třetí třídy základní školy zaslaný komiksový strip, který on sám nakreslil a byl otištěn jako práce, kterou poslal redakci, aby se též potěšila jeho kreslenými výtvory. V tom kresleném stripu vystupovali tři výrazné celebrity dobové dětské popkultury. Byl tam Myšák Mickey, byli tam trpaslíci ze Sněhurky a sedmi trpaslíků a byl tam Punťa. Ten strip se jmenoval Hurá do práce a všichni kreslení hrdinové se vypravovali dolů do dolu, aby pomohli sfárat a pomohli obrazujícímu se Československu k lepším zítřkům. Psík, který tou dobou už byl vlastně trochu pozapomenutý, protože už 5 let nevycházel, z toho nakonec vyšel nejlépe. Byl pochválen verši Punťu každý hlasně chval, nejvíc Rudy narubal a byl považován za tu nejvýraznější z kreslených celebrit, která se tam mohla vyskytnout. Ta trojice, ve které se Punťa vlastně vyskytl, je svým způsobem ale signifikantní pro to, jakou pozici Punťa v dětské kultuře 30. a 40. let měl. Kromě toho se zdá, že Punťa je tématem, které dokáže přitáhnout, zaujmout a zlákat napříč regiony a napříč jedními obory. Takže Punťa může být zajímavým materiálem pro studium ideologií, Punťa může být zajímavým materiálem pro studium vývoje literární kultury jako takové. Punťa se představí od září letošního roku rovněž na komiksologické výstavě v Japonsku a bude šířit slávy českého komiksu, české populární kultury a snad i Ústavu pro českou literaturu ve světě i jinde. Hlásíme se v tento den k hrdé sounáležitosti s ostatními 53 pracovišti Akademie věd. Pokládáme Akademii věd za civilizační vymoženost, za komparativní výhodu české kultury a české společnosti, za šanci nás, kdo tam pracujeme, ale taky za šanci této země. To, že je Ústav pro českou literaturu jedním z nejstarších ústavů Akademie věd a vlastně vznikl ještě v době České akademie věd a umění, asi není úplně překvapivé, protože je to jeden z ústavů humanitních věd, který nese tu kontinuitu toho našeho národního prostředí a pomáhá udržovat naší národní soudržnost a identitu, což je zvláště důležité v současné době, která je plná, řekněme, útoků multimediálních médií a multikulturních médií a někdy se s tím lidé špatně popasovávají. Mně se hrozně líbí, že váš ústav to dělá v mezinárodní spolupráci. A třeba bych jenom zmínila to, že jedna z bývalých pracovníků ústavu vedla, pokud se nemýlím, katedru bohemistiky na univerzitě v Oxfordu, což samozřejmě pro nás přírodovědce je jedna z velkých met, takže to je určitě velice dobré znamení. A současně se mi taky velmi líbí a velmi oceňuji tu šíři záběru Ústavu pro českou literaturu. Jak už tady bylo zmíněno, od takových, řekněme, očekávatelných klasických věcí, jako je pojednání o Máji Karla Hynka Máchy, nebo je to slovník české literatury, až po věci tak neotřelé, jako je historie komiksu a například také dějiny cenzury. A předpokládám, že ty dějiny cenzury jste také neměli v organizačním řádu při tom původním založení ústavu. Takže já bych ústavu přála hodně úspěchu do budoucnosti, aby si udržel tu svoji úlohu v tom našem prostředí a současně bych mu přála hodně neotřelých a nových ideí a hodně bohaté granty a hlavně štěstí. Děkuju. Thank you.
Češi. Ve skrbě mě našel výfuk za stěn a tucem svůj starý vín. Zahrál bych na harfu opuštěnou a vrát měl by dívčí klín. A tak si šeptal můj podaj, že až si teď pronaj, tak oběsím se, samým štěstím nařím se.